Ahoj, Ahoj, dobrý den. Zdravíme, čtvrtek, jsme tu zas. A dneska máme téma, který se týká vlastně pooperačního hojení, nějakých úrazů, vlastně spojený s tím, že se nám něco stane a je potřeba potom se nějak, řekněme, nevím, jestli je dobrý slovo rekonvalescence, ale je možný se nějak jako hojit asi spíš. Aby jsme se zhojili. Aby jsme se zhojili. A pokud možno bezkomplikační hojení, bez komplikací, aby jsme se nehojili nějak strašně dlouho, ale spíš rychleji. A to hojení potřebujeme, buď to se nám stane nějaká příhoda, jak tady říkala Bohun, úraz, můžeme si vymknout kotník, zlomit si něco, nedej bože, jo, bouchnout se do hlavy, nebo jdeme na nějaký zákrok, operace, anebo třeba nějaký trhání zubů, nebo nějaký zubařský zákrok, jo. Tady to jsou všechno takové události, které nám vlastně zasahují do integrity našeho organismu a nějakým způsobem naruší to fungování, takže to tělo musí přijít z toho běžného fungování do módu hojení. Musí se vlastně začít hojit. Jo. Zapojit ty hojivé mechanismy. Udělat právě nějaký jiný kroky nebo postupy. A když jsme u různých třeba těch poranění nebo zranění, tak a vlastně následného hojení, tak jednak máme třeba takový ty rány nebo obtíže, které jsou vidět, jak si řekla, třeba vymknutý kotník, ten nám nateče, ale můžeme třeba mít i nějaký vnitřní zranění. Tak to vnitřní zranění, že to je záležitost lékařského vyšetření. Vlastně každý zranění, pokud se třeba jenom neřízneme do prstu, tak takový ty větší zranění jsou vlastně záležitostí toho, že se odstaneme na urgentu nebo někde na pohotovosti. A operace ty většinou bývají plánovány stejně jako zákroky. A zubařské, plastické. No, i toto vlastně. To bývá plánováno. Že? Jo. A teďka je otázka, moc se o tom neví, ale je důležitý k tomu hojení, když se stane, řekněme teda to, že jdeme na operaci. Já nevím, výměna, jdeme si měnit kloub třeba, nebo jdeme na nějakou operaci, třeba odstranit žlučník, nebo prostě něco plánovaného. Já nevím, co všechno to může být. Je toho spousta. No, myslím, že bychom nevyjmenovali. Asi nevyjmenujeme. Nebo na nějakou plastickou operaci. Takže není to záležitost ze dne na den, že jo? Ale je to záležitost nějaké čekací doby, objednání termínů. A tak my máme šanci se na to nějak připravit. No, právě škoda se na to nepřipravit. No právě takhle, jak jsi to vyjmenovala, tak tam jsou ještě dvě takové jako složky. V momentě, kdy vím, že mě něco čeká, tak jednak standardně asi spíš přemýšlíme, že se v jistém ohledu psychicky připravíme na to, co nás čeká, ale spíš jako nepřemýšlíme o tom, jak se budeme hojit. Že tam je jenom jako vztažení k tomu danému výkonu, připravím se na to, jak říkám, psychicky, obstarám třeba nějaký běžný záležitosti, když budu nějakým způsobem delší dobu třeba vyvedená z nějakého procesu, takže se to vztahuje vlastně k tomu danému výkonu, pak se ten výkon uděje a teď jenom čekám, až to přeplyne. Čekám, až to přeplyne. Tam je taková jakože větší pasivita mi přijde v tomhletom jako procesu.
skončení toho daného výkonu. Jo, kdy člověk jako leží a čeká. Jenom leží. Tak ono při to hojení tam určitá pasivita a určité sklidnění je žádoucí. Že jo. Ale teďka my se na to můžeme připravit a co se totiž nám může stát, dejme tomu, že jsme teda v nemocnici a nějak ještě pobýváme delší dobu v nemocnici, tak samotný pobyt v nemocnici je náročný, je tam vyšší riziko infektu. Ano. Jo, to je jedna věc. Druhá věc je to hojení. My můžeme taky podpořit různý hojící procesy, to si řekneme jak. Takže když to vezmu takhle jako základu, jdeme do nemocnice a třeba tam budeme ještě nějakou dobu ležet. Ano. Potom. Nejdeme na jednodenní chirurgii, kde jdeme hned domů. Jo? Takže když tam budeme ležet, je dobrý se připravit a jít tam maximální imunitní kondici. To znamená vyladit imunitní systém minimálně tak, že budeme mít dostatek vitamínu D v krevním séru, budeme mít vlastně ošetřený střevní mikrobiom, jo, to pro tu nemocnici je důležitý, protože tam i stravování bude jiný a tak, jo. Takže a mít tělo zazásobený a plynule zásobovaný vitamínem C, mít spíše jakoby hladinu zinku k té vyšší intervale hodnoty referenční, mít dostatek enzymů. Jo, to je takový jako pro ten pobyt v nemocnici asi takový to nejzákladnější, což my můžeme vyřešit. Vitamíny D si nabereme v krvi, kolik máme, doplníme adekvátní hodnotu. To mě přivádí k tomu, že možná příští díl můžeme udělat o vitamínech D. A vitamíny C, zde odkážu na díl o vitamínu C, takže plynule užívat. Stravovat se dobře tak, aby tam bylo hodně enzymů ve stravě, nebo začít enzymy doplňovat. A ten střevní mikrobiom, protože tam už je možný, že i nějaký antibiotika tam přijdou, třeba jako zaclonění, nevím, ale každopádně ten nemocniční pobyt, takže prostě už před tou operací začít přijímat jako probiotické bakterie a takhle o sebe pečovat před tou operací. Pak nastane ten den D, operace, to vlastně nic neužíváme, den po operaci vlastně taky je to těžké, aby jsme se nějak obsluhovali, ale po té operaci je dobrý vlastně. Bohu se diví, co zde napoví, Bohu se diví, co zde napoví. V tom je ta pointa, v tom je ta pointa.